A dalším přihlášením je paní Barbora Kadeřábková. Já se omlouvám, prosím vás. Paní Barbora Karapiátová, opakuji ještě jedno. Omlouvám se za zkomolení jména. Prosím. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové zastupitelé. Ráda bych dnes opět navrhla pod jednání bytové domy Benkova, a to proto, abychom vás mohli seznámit s průběhem jednání, jak pokračuje jak s panem starostou, tak v rámci plnění bodů, které byly vyvolené zastupitelstvem usneseny. Dobře, doufám, že někdo ze zastupitelů si osvojí váš návrh a předá ho písemně. Děkuji. Je tady technická pan Korbel. Korbel, Jižní stranář domov, přesně tak se stává teď. Ztotožňuji se s bodem, který navrhovala paní Karafiátová. Navrhuji, aby tento byl zařazen za bod číslo 8 a tento návrh přinesu písemně. Dobře, děkuji. Další přihlášený je pan Kos. Pan Kos nebude mluvit? Dobrý den.